Snahu které si dovolím představit. Doktorka Ivana Hedvábná, zástupkyně katedry anglického jazyka. Doktor Jaroslav Březina, vedoucí katedry německého jazyka. Inženýr Miloš Novák, kandidát věd, zástupce katedry obchodního podnikání a komerčních komunikací. Doktor Pavel Žamberský, zástupce katedry světové ekonomiky. A inženýrka Vladimíra Filipová, administrátorka promoci. Nejsrdečněji vítám hlavní účastníky dnešní slavnosti, kterými jsou naši noví absolventi, jejich rodiče, rodinné příslušníky a hosty. Nyní předávám slovo spektábilis děkanovi fakulty. Děkuji promotorovi, děkanovi fakulty mezinárodních vztahů, panu inženýru Pavlu Hnátovi, PhD, za zahájení dnešní promoce. Žádám vás, vznesli si mě, pane promotore, abyste se ujal.